Skouška sire, za několik minut bude provedena zkouška sire. Zkouška sirén. Za několik minut proběhne zkouška sirén. Test of sirens. Test of sirens will continue within several minutes. Test of sirens. Sirenenprobealarm. Der Probealarm erfolgt in einigen Minuten. Sirenenprobealarm. Внимание! Сейчас будет проведена проверка системы оповещения включением сирены.
Zkouška sirén. Právě proběhla zkouška sirén. Zkouška sirén. Zkouška sirén. Zkouška sirén.